Představ se nám, odkud jsi, kolik ti je let a čím se živíš? Takže ahoj, jsem Barbora Nejedlá, jsem na mateřské dovolené, je mi 28 let a jsem z Moravského Krumlova. Jaké máš koníčky, záliby a jak trávíš ráda svůj volný čas? Tak já miluji umění, ráda maluji obrazy, mám ráda i make-up artist a ráda cestuji a trávím svůj volný čas s rodinou. Je tvé životní motto či moudro a co ti v životě naplňuje? Nezáleží na to, co se ti v životě stane, ale jak se k tomu postavíme. V čem jsi výjimečná a v čem vyniká tvá osobnost? Myslím si, že jsem extravagantní, jelikož jsem ve znamení střelce, tak jsem dost upřímný člověk a mám ráda otevřenost. Co považuješ za svůj dosud největší životní úspěch? Asi svou zdravou dceru. Prozraď nám své oblíbené jídlo a zároveň jaké jídlo v tvém jídelníčku nepřipadá v úvahu. Tak já miluji vietnamskou kuchyni, mám ráda i tatarák a naopak nemám ráda houby a vnitřnosti. Proč se do soutěže přihlásila? Chtěla jsem nazbírat nějakou inspiraci. Co bys vzkázala ostatním soutěžícím? No, ať to všechno dobře dopadne a ať vyhraje ta nejlepší z nás. Na co se těšíš v období soutěže nejvíc a jak se připravuješ na samotné finále? Nejvíc se těším na konec, až z nás spadne ta nervozita. A připravujeme se momentálně na soustředění, tančíme, zpíváme, je to super. Co od soutěže Miss Baculaté křivky očekáváš a co ti doteď soutěž přinesla, či změnila v tvém životě? No tak změnila mi můj šatník, jelikož jsem se obklopovala černou barvou a mám ráda momentálně barvy a šaty všeho druhu. Jaká by měla být podle tebe Miss a proč by si jí měla stát právě ty? Měla by inspirovat a měla by si jít za svým snem a taková se snažím i být. Co je tvůj zaručený lék na depresi a smutek? Moje rodina, posezení s přáteli, dovolená u moře, dobré jídlo, pití. Máš nějaký vzor, svou ikonu, která tě inspiruje? Už hodně dlouho Marilyn Monroe.